Jsme zpátky. Teď tady mám takový mini bloček fotek. Vůbec se to netýká vás, nebo no, to se ještě uvidí. Já tomu říkám kvíz. Je to taková rychlovka, jenom mi stačí, když mrknete a řeknete mi třeba název té kapely. O, prostě, až takhle. Takhle. A to bude zajímavé. Takhle studácky vlastně na vyškolení. Můžete klidně soutěžit mezi sebou. Starý páky tam máš kvíz. No, starý páky jsou samozřejmě ideální. Já se to nějak nebojím. Sabati. Výborně. Ten levoruký kytarista. To mi umím. Zde jsou Whitesnake, ne? Ne, Deep Purple. Recorder vlastně ještě. Výborně. Barn. Judas Priest. Jo, jo. Ale tam je nějaký jiný. Jo, tam je Halford. Rob Halford, to je mimochodem, toho jsem, když jsem přišel vlastně z vojny, tak to byl můj idol. Jsem říkal, to je zpěvák. A štýlo, a navíc štýlo teda opravdu pěkně toto. Tenkrát, no. To jsou zeppeliny, ne? Jasně. Hned ze zelen. Jasně. No. Tak to, no je, zase, to je zase moje. Na tom jsem vyrůstal já. Vlastně. Myslím, že tohle jsem zrovna měl oblíbená kapela na Špalka. Zdi. No, Metallica. Jsem nechápal, jsem si přivez Master of Puppets z Maďarska. Mě bylo asi 13. Do té doby jsem poslouchal ten Olympic, tu ulici a to, a zapnul jsem ten Master doma, tadyhle tu desku. A jsem vůbec nechápal, že jde z vesmíru, jak vůbec hrajou, jak ta rychlost. To je ten basák, co se zabil v tom autě, že jo? Ještě. V autobuse. Jo, v autobuse. Tohle byl pro mě vesmír, no. Jo, to je ten člověk, já jsem to viděl někde nějakou... No, počkej, to jsem viděl hudební ty masakry. No, ten co? Revival Pepe Winka. Jo, to je docela vlastně zajímavý koukat. Voláte si? Koukat, no, můžu říct koukat na sebe, ale to. A tam nejsou nějaký, jako neproběhla to nějaká... Ne, ne. Řešíte už teď měl kričit. Jako komunikace třeba, jakože třeba... Ne, vůbec, já nevím, naopak, já jsem překvapen, že jako to takhle někdo dá. Jako. No, že by on sám jako třeba se ozval, že by samozřejmě byl třeba ne, rád. Je pravda, že mi volal kdysi někdo, a to nechci teď říkat, že to byl tento chlapík, já ho osobně neznám, vidíš, nemůžu o něm nic říkat, že bych chtěl, jako, že mě bude napodobovat ze všim šudy za prdům. A já jsem byl z toho tak rozhozený. Protože jsem říkal, a fakt mě zaskočil, jako mě vyvedl z míry, což mě jako moc lidí nevyvede z míry. Tak jsem volal mému kamarádovi Petrovi Pečelímu, což je samozřejmě právník přes autorský právo. A on říkal, že to fakt je jako, to není jakoby žádný trestný čin. Takže já, když se budu oblíkat jako ty, budu vystupovat jako ty, tak mě nemůžeš dát k soudu. Prostě hotovo. Tak já jsem z toho byl, a on se pak teda neozval, tak jsem říkal, asi je jako zažehná. No a najednou se objevil tento chlapík, tak třeba to byl zrovna on v té době, a to už je fakt třeba 5 let zpátky. Já jsem čekal, že třeba volal kvůli tomu, jako, že tady se vším všude, že by třeba chtěl jako. Já nevím, tetování, no, přesně, tak to jako, není že problém, že to nafotit z fotek. Jsem pomohl třeba jenom jako s nějakýma detailama, aby byl jako pintlik. Ale já mám teda originální, pak on už by nebyl originální, což je vždycky hloupý, když někdo kopíruje druhýho. Ale by se to už těžko zbavoval ještě navíc. No, no tak to jsme zvládli docela rychle. Čekal jsem hlavně tady na tenhle ten závěr, jak moc to zatopí. No v tom případě můžeme za další muzikou, tentokrát opět přání, a přání se jmenuje Motorhead.